Čau, já si to od dnešního videa. Dnešní videu tady bude další ochutnávka a dnešní videu tady budeme ochutnávat Doritos chipsy. Pak budeme ochutnávat zase drink malinové, jako vždycky. A pak tady pálivo čínko bolívku. A pak se toto video, ty rozleješ to! Jo. Pak se toto video bude líbit, tak nezapomeňte dát like, oběžte zmečky a jdeme na to. Nejdřív bychom se pustili do videodrinku, takže ono vždycky hodnotit takhle nebo to takhle. To jde otevřít, tohle jde. Zkusím můj nápad, jako vždy. Dobrý, jak už dobrý. Jo, už dobrý. Takže. No, ne, já jsem do. Takže 3, 2, 1, teď. Dobrý, je to náš moc sladký, takže takhle. Teď jdeme Doritos. Bum, ne. Počkej, já to nastavu. Vypadá to nějak takhle. No, takže můžeme jít to. Tady to je hezk. Tak to je dobrý. Gle. A teď chuť takhle, nebo takhle. To je dobrý. Teď jdeme na největší level. To je čínka polívka, která taky má být pálivá. Jdem na to. Nalejme ji trochu ještě. Hrozně málo. Dobrý. Vají. A potom zkusíme ještě nějakou prasárnu. Jo? Zkusíme prasárnu znovu. Ne. Takže lidi, to ochutnat. Takže výroba. Tak co? Hned říkáte vodu. Takovou prasárnu udělám. A to... No to je. Takže lidi, takže tady jsem Doritos namočím do toho. To je tak pálivý. Palivost takhle. Polívka dobrá. Palivost takhle. Polívka takhle. No ne, takhle, polívka takhle. Je špatná, ale je to až moc pálivý. Teď ho jdeme naskenovat. Prostě řekl, že tady tyhle až moc pálivý, takhle udělal takhle. Jo, že takhle je to až moc pálivý. Takže, ještě jednou. A ten freeze drink bude naskenovat. A kurně. Takže. Pálivý. To taky zkusit s tím Doritos. Ani nepálí. Jako s tím Doritos. Ale takhle jsem to neskoušel. Takže ještě jednou. Hej, vybrali jsme si fakt pálivý věci. Takže já ho protlepu. Takže teď jdeme nejdřív papa polívku. Jdeme. Tak jo lidi, jdem to naskenovat. Už jsem to naskenoval. Takže ten kód? Ne. Mě to bude. Prosím. 15% slova. Ne. Lidi. 15% slova. No nic. No.
Tak nevadí, je tak. Takže, a pokud se vám to video líbilo, tak nezapomeňte dát like, sledovanečka, aby jsme měli 100 odběratelů. My se s vámi loučíme, tak čau. Ahoj.